Ach jo. Pak co tady máme? Vlastně ten držák těch držáků. To jsou ty jednotlivý. Tady koukám, že je zrovna, a on je i k tomu plátek na upichovací nože. No a tři držáky a ty klasické nástroje. Pěkný, to pojďme vyzkoušet. Čágo, jsem Carlos a vítám vás v garáži. Jak jste možná z toho úvodu pochopili, už mi došla trpělivost tady s tím originálním držákem nožů. Pořád tady musím řešit nějaké podložky, jednou jsou malý, jednou jsou velký. Nefunguje to úplně tak, jak bych si přál. Tak jsem se nakonec rozhodl, že si pořídím tady ten rychlo upínací držák. Je to originál od stejné značky, taky od Bernarda. Myslel jsem objednám a sadím. Ejhle, narazil jsem na problém, jak jste viděli na těch fotkách, ten spodek vypadal trošku jinak. Tak jsem poprosil kamaráda, tak mi to na tom poupravil. Takže teď už zbývají na mě nějaké drobnosti, ta areta se teď funguje na oba směry. Je tady ten pindík, tak to trošku tady ten nájezd udělám větší. A pak si myslím, že by to snad mělo fungovat. Druhá věc je, že je to nižší než ten původní držák, docela o dost, takže si udělám nějakou větší podložku, kterou tam ještě mezi to nacpu pomocí toho starého držáku a pak si myslím, že by to mělo být v cajku a budem se moc radovat z novýho rychloupínacího držáku. Tak pojďme na to. Začneme teda tím, že tady začistíme ještě, to se mu slíbá, jsem původně na půl ze strany říkal, že to vezmu flexou, no tak to udělám bruskou, takovou jemnou, zkusíme připojit jenom na kompresor, já věřím, že to bude rychlovka, jenom to přejedu a tak si budeme muset pohrát tady s tím saflíkem. Tady na to vzal takovýhle parksajdovskou brusku. Nevím, jestli je to tím, že nestíhá můj kompresor, nebo že to je jako takováhle parksajdovina. Musím říct, že jako úplně spokojený z ní nejsem. Má hroznou spotřebu vzduchu, ale obrovskou. Mám 50-litrový zásobník na kompresoru, ale jako je to málo. Pravda, nefouká buchví kolik, ale čekal jsem, že to bude fungovat líp, respektive, že nebudu pořád poslouchat, jak hučí kompresor. A jenom tady začistím teda ty hrany.
tohle bychom měli. A teď zkusíme udělat ten cafrik, který to aretuje. To, co potřebuji udělat, je, je to z jedné strany takhle zešikmený, aby to zapadalo tady do těch drážek a zároveň se to blokovalo. Já tam dám radši stejně ještě kapičku voleje, aby se nám to tam nezaseklo. Pak to vyzkoušíme a myslím si, že už by to mělo být dobrý. Tak, paráda, starý funguje taky. Tak, to se povedlo. Tak, teď tady na pásovce ufiknu, že ono to bude hrozně krátký. To se mi pořád se mi to nelíbí. Uděláme to další. I za cenu, že to nebude rovný. Tak, řízneme to takhle zatím a doufám, že to tady vidíte. Pak to chytnu do soustru, ještě to zarovnám, protože nevěřím, že by to bylo úplně tak přesný, jak bych si přál, nebo ani ne přál, jak je tady na tohleto využití potřeba, aby ta matka byla trošku jako rozumná. To je dobrý přirovnání, aby matka byla rozumná. Tak, jdem to fiknout. Aha, pokud vám nefungují přístroje, jo, tak dřív než je začnete rozebírat, tak je dejte do zásuvky. Koukám, že jsem tý pile trošku křivdil, protože to vypadá, že to je fakt přesný. Z každé strany to je, nevím, zlomek milimetrů a vypadá, že na obou stranách stejný. Dobrý. Houby velký. Jako mohlo by to být užší, ale na druhou stranu. Si myslím, že to je naprosto v pořádku. Teď mi napadla jiná věc, čemu to možná bude vadit. Protože když si to poskládáme, já jsem teď řešil, že to není v rovině, není, protože to si nastavujete tady, že jo. Takže to vypadá, že to funguje. Nechci se teda radovat předčasně. Ale takhle to působí na mě docela dobře. Tak a teď uvidíme, co ten prostředek, ale já už teď tuším. No, je to velký. Takhle to vypadá dobře, ale je to nesmysl, protože s tímhletím pak musíme točit, takže je to moc velký. A teda teď koukám, že to bude hodně natěsno. Tak se neskončím nakonec u toho, jak říkal ten kamarád, že budu muset dělat něco s tím závitem tady na tom. To by se mi teda opravdu nechtělo. A tohle je blbost. Tak jo, tak to jdem stáhnout ještě. A teďko tady tohleto piplání dělám mimo záběr, protože se u toho dost vztekám. Každopádně už se k tomu dostávám. Udělal jsem to z jedné strany, pak z druhé. A teďko to ještě jednou otočím a narovnám to na ten průměr nebo na tu šířku, která je potřeba. A teď bych doufal, že už jsme v závěru. Pojďme to teda vyzkoušet. Tak. Dobrý. Dáme podložku. Teď by to snad už tady vadit nemělo. Dáme kličku. Sadíme. Tímhletím se to vlastně zaaretuje, ono se to přitáhne k sobě. Jsem koukal, že jsem tohle nedotáhl. A ono se to chytne za ten zub. 10 mm je opravdu strop, co se sem vejde. Možná kecám, tohle je dokonce 12. Já jsem totiž tady dělal pokus, protože ty nože, co jsem měl k tomu soustru, tak to byly 10 mm. A dával jsem tam 1,5 mm podložky, tak jsem si říkal, tyjo, nepůjde tam 12, no, tak 12 byla, možná jste si všimli, tady ten už ze spoda je trošku ubraný, no, to taky nevyšlo úplně přesně teda, ale to jsme zase s kamarádem stáhli, aby to bylo na těch
11,5, který vlastně by tady měly být u tohohle soustru. Ten se to úplně přesně nepovedlo a pak jsem zjistil, že v té sadě tady těch nožů jsou některý úplně jinde zase, takže tohle bylo vlastně nejlepší, nejjednodušší řešení. Když je to špatně a děláte tady tuhle tu čelní stranu, tak vám tam uvnitř zbývá caflík. Vypadá to tak, že nám tady zbyde takovýhle kolečko. OK. Bej to ta stará hlava, tak teď následuje velký podkládání destičkama. Tady máme tu výhodu, že si to můžeme vytáhnout tímhle kolečkem. Dobře, to vidíte. Tak teď to vypadá trošku líp, tak to zkusíme. Pryč. Tak přesně k tomu je tohleto. A teď ještě ta nejlepší věc na tom. Takhle vyndáme, dáme do šuplíku, příště přijdeme. Teď se mi hodí tenhle, nemusím s ničím hejbat. Nasadím, vtáhnu a schválně zkusíme. Na to říkáte, to je super, ne? Ups. Z mojí strany je to takhle asi všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak se na vás budu těšit příště. No a z garáže zdar.